Ahoj, děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou R2. Začneme prvním cvičením. Vy přečtete zadání, které zní: Přečti sloupce. Dočtení sloupců se pustíme nejdříve společně. Tak pojďme na to. Prosím. Nádech. Ruda. Róza, míra, sára, výborně. Druhý sloupeček, pero, jaro, rýma, ruka. A třetí, pozor. Na ta slova. Najednou. Sír, vír, Rám. Rok. Zvládli. A pozor, čtvrtý sloupeček, ten je náročný. Nadechněte se před každým slovem. Roman. Radek. Dárek. Párek. Výborně, zvládli jsme i čtvrtý sloupeček. Tak nyní vás poprosím, abyste přerušili video, přečetli si celé cvičení ještě jednou, dvakrát, potom se vrátili. A mezi tím, to bych zapomněl, vyberte k obrázkům vhodná slova a barevně je označte. No a až to uděláte, tak se vraťte, porovnáme řešení a ještě trošku procvičíme pomocí interaktivních cvičení. Dejte se do práce. Výborně. Tak, k obrázkům vhodná slova. Tady ten chlapec. Co k němu? Jeho jméno. Které? Mhm, je jich tady více. Takže někdo říká první sloupeček, první slovo, ruda. A někdo říká, že by se mohl jmenovat i míra. Mhm. Jiné jméno? Tady není. Jo, je. Ještě román. A nebo ještě. Radek, dobrý! Přemýšlí vám to, tak jdeme dál. A co s touhletou dívkou? Roza. Mhm. A nebo? Sára. Tak, další. K tomuto obrázku jste vybrali slovo. A kde ho najdu? Třetí sloupeček, první slovo. Mhm sír. Dobře. Pod tím... Jo, je to sova, dobře, ale slovo sova tady nevidím. Aha, ta sova se nějak jmenuje. A je to vír. Aha, takže tady. Třetí sloupeček, druhé slovo. Podíváme se sem, co je to tady zabalené. Dárek, čtvrtý sloupeček, tady třetí slovo. Dárek. No a poslední na té vidličce je napíchnutý párek. Výborně. Tak zvládli jste to podobně? Já si myslím, že ano. No a teď slibované cvičení. Bude vám to utíkat a dáme to dvojkou. Takže prosím, čtěte. Ruda Rosa Mira Sara. PERO IARO RIMA RUCA Sir, Vir, Ram, Rock. Roman. Radek. Dárek. Párek. Výborně prošli jsme si ještě jednou všechna slova. No a na závěr, na závěr si slova zkusíme přečíst, ano, malými písmeny a vidíte opět, že nám některá velká písmena zůstala. Ano, zůstala nám na začátku jmen Ruda, Rosa, Míra, Sára, Radek, Roman. Tak a my budeme číst řádky. Hlasem si dupněte na první slabiku. Jdeme na to. První řádek. Ruda. Pero. Sír. Roman. Výborně, jde vám to. Druhý řádek. Roza. Jaro. Vír. Radek. Třetí řádek míra, rýma, rám, dárek. A poslední, sára, ruka, rok, párek. Výborně. Tak to máme zvládnuté první cvičení a jsou tady ještě další interaktivní cvičení a ta si necháme do dalšího videa.